Tak vás tu vítám. A jdeme na farming. Tak. Taky divný.
Jdem na to. Takže já to jenom posekám. Tak.
Komodorku. Čau, čau. Komodorku, mám tam nový emoty, které jsou zadarmo. Prosledující. Ještě jeden potřebuju vymyslet. Ke klidně můžeš používat ty, co jsou zadarmo. A co, jak se máš, komodorku? Ty kluku uličnická. Nazar. Nazar, pane vedoucí. Jak se daří, pane vedoucí? Už to půst taky ne, tu, ten farming taky půst. To taky musíš pustit, ne? Já vám se na koho dívat v práci. Hele, teď po víkendu jdu do práce. Jo. Tak chci vidět, že to pustíš. Je jasný, Ládíku? Já ti musím ty vole poslat ten autodrive na tuhle mapu. No, protože nejsem pěkný kluk. Ma ne. Já to pustím zítra, tak já zítra ještě budu streamovat. Třeba do polko. Pustím. Pustím vám kameru do polko, třeba. Hele, teď tady posekáme tuto trávu.
soustředím se na to, to víš? Vládíku, já se musím na to soustředit. Já musím, no, musím se na to soustředit. Tak, teď bychom to vzali takhle. Jako mohl bys to pustit taky. Já už se na to těším, až to pustíš. Jami. Já bych jsem potřeboval něco od tebe po tom ládíku. Třebu tě zase o něco poprosit.
Ty jo, bych mohl udělat si náhle nějak, si chci udělat ještě. Je strom.
Tak. Aha. Ty vole.
Nám se to tam neobjeví? Se musím podívat, tyhle. Nic, budeme pokračovat. Ale teď se mi to neumí. Co tady to? Jo. Už se mi to tam objevuje. Ty vole, nekecej. Ale chtělo by to udělat průhledný. Musíme něco vymyslet. Bylo by to dobrý. Necháme to a bude to průhledný, ale musím to udělat průhledný. Bylo by to ideální.
pro Indru to bude dobrý. Vidíš to? Jsem ti říkal, že tam mám emoty. A ne, on Indra na mě sere. Ještě potřebuji jeden emot. Ještě jeden emote, abyste měli 5 emotů, kdo přijde tak, aby mohli. A vidíš to? A. Ten klas ještě potřebuju taky udělat. Průhlednej. Jaroslav 6. Takže pívko a klasem budu muset udělat, aby to bylo průhledně, bude to pěkný.
Komodo, jsi tady? Tomu to Marťasovi to blbne, vole, zas ty vole. Ne, ona na piču grafiku. Nevím, on tam má popisku, vole. Se chvilinku na něj koukal a úplně jsem se musel to mít. Ale setá se vám. Jde vám to v pohodě na stream. Já se podívám, jak to jede. Tři celých devět mám vytížený CPUčko. Procesor 67, paměť 8, disk 91. Počkat. Výkon. Video encoder. No. Kopíruje mi to tu. Disk. No, vyskakuje.
Ty vole, 52% mi to jede. Využití 55, no. Využití za 60 sekund, no. 100%. Procesor 2, procesor 0, procesor 1, procesor 2, procesor 3, procesor 4, procesor 5, procesor 6, procesor 7, procesor 8, procesor 9, 10, 11. Čtyři, pět, šest, sedm, osm, deset, jedenáct. Počká, teda. Osm. Deset, jedenáct. Já jsem slepý. Jo, jede to v cajku. Ty vole, jak to odskočilo.
Dancing pool.
Ty brďo. Bolí mi záda už, ty jo. No víš, starý dědek taky, ty jo. Kouká, kolik toho máme posekáno. Třeba, kde to vůbec je? No to mě hledej. Že jo, tady je to. Hele, 34 tam je zase. A už mi to dává tyhle balík. Musím na 65 dávat bacha teď. Nesmím mi to. Obrátit i nebudeme obracet. A mě tohle to vidí, tam je vlastně, no. Musím na to dávat bacha teď. Business. Jak to roste? Roste, jo. Roste. No nic, jdeme dělat, pokračovat, ty vole, naftu nám zas, ty vole. Naftu zas budeme potřebovat. Já to ještě budu upravovat, Indro. Tady ty, to pivo budu ještě upravovat. Tam je to bílý podklad a to ještě budu upravovat. Ale zatím ho můžeš používat. To uvidíš. Můžeš to používat normálka, jako. Ono stejně, já si to musím upravit. Ten tam dám podklad, víš.
průhledný. No, tam bych chtěl dát průhledný podklad. Tam bych chtěl dát průhledný podklad. Vidíš to? No to já vím. No já vím, že ty vole, vidíš to? Hej. Emote. Benzín. Ty vole, no to je dobrý nápad. To je dobrý nápad. Aspoň mě to budeš házet emout benzín. Ty vole, vidíš to? To je taky dobrý nápad. A to ještě vyzbíne, to je kousek, no. To je už malý kousek tady to. To uděláme, hele. To tím uděláme. To je jenom tady pár pruhů jenom.
Tak, já si jdu udělat náhledňák. Drž. Já musím ty vole dělat tři vole, tři, čtyři videa, aspoň na to ty vole teď najdu. No vidíš to, že to vyšlo. Tak, konec.
konec. No, ale dojedu si asi natankovat, to máš pravdu. Není lepší. Třeba říká, tady měl někde na poli. To máš pravdu. Já si pak dojedu natankovat. Ty vole, on jede k benzínce zase, ty vole. Já ho zastřelím, ty vole. On jde k benzínce, ty. Já ho zastřelím.
Ne, tam nepojedeš, vole. Jsem ti něco řekl. Stůj. Ty vole, já zase dostal pokutu. Ach jo. Aha.
Tak. Tak. Takže já se s váma lidičky loučím. Budeme pokračovat dneska. A budeme to řádkovat, jo. Budeme řádkovat. A takže budeme pomalu řádkovat, takže se s váma teda loučím, přeji vám všem dobrou noc a čau. Dneska teda zas nevím v kolik hodin, uvidíte, přijde vám oznámení, takže mějte se a zatím čau.